Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je poslanec z SPD, člen bezpečnostního výboru Radek Koten. Radku, vítej a ti krásný dobrý večer. Přeju taky velmi dobrý večer a krásný poslech všem posluchačům Svobodného rádia a díky za pozvání, Vladimíre. Tak v první řadě, Radku, co říkáš na to, že pan prezident, jejich prezident Pavel, prohlásil, když se ujal úřadu, že on na rozdíl od předešlého prezidenta Miloše Zemana chce otevřít Pražský hrad lidem. A tak první taková akce, po té čistce, kterou tam provádí kancelářka Vohralíková, tak tomu se můžeme taky dostat, tak najednou ohlásila, že tam bude nějaká, nějaká nějaký seminář, a který si tam pozvala svý známý a VIP lístek bude stát 228 tisíc korun. Co tomu říkáš, Radku? Ty si to komentoval, já jsem to četl. Takže co tomu říkáš pro naše posluchače? Uh, no, <laughs> Kdybych to mohl říct velmi kulantně, tak samozřejmě paní Bohralíková to vzala asi opravdu vážně, to v hradu lidem. Nicméně ten biznis, který tam běží, je to, je to teda konference klíč komunikace. Ano, ano. A mě překvapily teda ty, ty VIP lístky za ty peníze, protože většinová populace tady v České republice která teda je strašně ráda, že zaplatí složenky za energie a za hypotéky a, a tak dále a že si teda může koupit ještě nějaké jídlo a eventuálně oblečení pro děti, tak eh, oni to příliš nechápou, protože jestli, jestli se na hradě tedy odvírá eh, odbírá nějaká, eh, nějaká taková konference a má se to teda odevřít jako pro ty masy, eh, tak tady bych řekl, že to je spíše pro úzkou skupinku lidí, a já jsem to komentoval, že, že, jsem z toho jako trošičku rozpačitý, protože když jsem se podíval na tu předvolební kampaň a jak bylo kritizované to kancléřství za pana prezidenta Zemana, jak to dělá všechno špatně a jak je všechno úplně, jako, a že potom bude teda teďka všechno zalitý sluncem, no tak teďka při té první akci mi trošičku mrazí a říkám si, co, co je teda výsledek jako, jo, po, po tom ano, ano. Po výměně, výměně stráže takzvaně na tom hradě tak já tomu úplně asi nerozumím teda, jo, protože ta konference je údajně pořádaná jakousi asociací vědnavačů a budou tam vystupovat nějaký známí hosté a Paní Voralíková tam bude taky vystupovat, sice teda zadarmo, ale, ale mě, mě to ne, jako úplně, jako trochu mě to překvapilo, ale na druhou stranu zase, když se podívám směrem tady k té vládě, tak oni mají vždycky jako tu strategickou komunikaci a oni všichni o tom jako hovoří, mají ty signály, tak trošku, trošku jako si říkám, jestli ono to není o té strategické komunikaci, co nám všichni říkají, že se máme naučit oni strategicky komunikují, čekají na signály, tak asi se to teďka bude řídit z hradu, jo? ty signály a to strategické jako vědnávání a prostě všechno. Asi to je, asi to je nějaký, nějaký nový standard, nebo nevím, nevím. Na mě to působí opravdu velmi rozpačitým dojmem a pokud se mělo na hradě teda něco změnit k lepšímu, nejsem si úplně jistý, jestli to takhle vnímám teda. Když to řeknu velice kulantně a nebudu chtět na nikoho útočit. No, no už to bylo vidět, že paní Ohralíková bude asi pěkná sekernice, protože se zbavuje všech lidí, kteří byli velice výkonným volebním týmem Petra Pavla. No, jsou tam někdy lidé, kteří umuseli odejít a byli v pozadí a teďka se pro probírala se teďka ta odchod, nucený odchod té, té mluvčí, té paní Řehákové, kterou doslova vyštvala paní Vohralíková. Ale, Radku, co je zajímavé, já jsem dneska právě četl komentáře na samozřejmě nejhorším webu seznam zprávách. To jsou, to jsou zprávy pro sluníčkáře a pro ty liber, libertády a tam na to nadávali i voliči pětikolky. Takže oni dělají, a to je moje otázka, nedělají oni všechno proto, aby ta jejich vláda byla opravdu, ona už je, ale aby byla opravdu neoblíbená ve všech politických vrstvách republiky. Vladimíre, to jsou právě, to jsou právě ty paradoxy, protože. Uh... Ono v určité chvíli, kdy tedy uh, ta pěti koalice získala vlastně tu většinu v parlamentu, získali 108, uh, posléze se jim podařilo obsadit, uh, jak si, uh, jak bych to řekl, uh, funkci prezidenta vykonává člověk, který je nakloněn pěti koalici. On je A poslouchá, tady... já to řeknu natvrdo, on je doslova poslouchá. No, tak někdo říká automat na podpisy. Dobře, já pořád si říkám, že eventuálně, eventuálně by tam mohl nastat nějaký zvrat, až tam přijde tedy opravdu nějaký protiústavní zákon nebo projednaný protiústavním eh, principem, tedy, tedy že nebylo možné se k tomu zákonu vyjádřit v poslanecké sněmovně. Tak uvidíme, třeba třeba nás to překvapí. A já jsem dneska zachytil v poslanecké sněmovně několik, několik takových momentů. Jednak samozřejmě pan prezident má poměrně problém s jmenováním ústavních soudců, protože vzhledem k tomu, že Miloš Zeman tam měl tým, který mu ty uchazeče o ústavní soud nějakým způsobem prověřoval a pak byl Miloš Zeman sám osobně kritizován za to, že je nejmenuje, tak nyní se třeba ti samí lidé, jak si je pan prezident se snaží jmenovat do té pozice těch ústavních soudců a vylézají poměrně zajímaví kostlivci z té skříně, na ty jednotlivé aktéry. A pan prezident to třeba nechce úplně rozhodnout, tak potom po nějaké době té mediální masáže, když se zjistí, že to byl nějaký kádr nomenklaturní, tak, tak zase on ten nomenklaturní kádr raději sám odstoupí, aby to nemusel za něj řešit pan prezident. Na mě to působí takové jako alibistické jmenování, nejmenování. Miloš Zeman alespoň bouchl do stolu a řekl, ne, tohodle soudce já jmenovat nebudu, protože. Ale teďka, teďka tam vidíme takové, takové jakoby rozpaky, a já si skutečně myslím, že pan prezident by se měl od, obklopit schopným týmem lidí, podobně, podobně jak tedy, co se týká výběru těch soudců stavních měl pan Miloš Zeman, pan bývalý prezident. A měli by mu skutečně předkládat jenom takové kandidáty, kteří jsou průchozí a jsou například průchozí i přes zpřátelený senát, protože mm. i senát jednoho z kandidátů, jak si. <laughs> poměrně jako hodně kritizoval, nebo ten jeho návrh kritizoval, takže já bych řekl, že by se měli napřed jak si mezi sebou domluvit, koho tady jmenovat a koho nejmenovat a pak bychom si ušetřili takové, takové, věci, které, které probíhaly ve veřejném prostoru. Ono tady je spousta událostí, které samozřejmě tady ty věci zastínily, ale vzhledem k tomu, že Pěti pětikoalice má 108, Na hradě je v podstatě člověk, který, který jak si může signovat téměř cokoliv. A to jmenování těch soudců do ústavního soudu je také takové, jak vágní, a je ne zcela jasné, tak my můžeme, my můžeme pouze předpokládat, že to zatím funguje, alespoň tak to na mě působí, já na bráchu, brácha na mě. Jo? Tak, takhle to zatím vnímám. A vzhledem k tomu, že příští týden pravděpodobně bude svolána schůze eh, jaksi na vyjádření nedůvěry této vládě. Ano, na úterý. Ještě, je, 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 je to není úplně potvrzeno, ale předpokládám, že během zítřka nebo pozítřka nám pozvánka přijde tedy do poslaneckých e-mailů. Já mě volal Tomio Okamora s tím, že to je v úterý předpokládá se to zatím ještě nic. Není rozhodnuto. Oficiálně nedorazilo do poslaneckých e-mailů, <coughs> ale předpokládám, že to, že to tak nějak bude a myslím si, že to bude poměrně zajímavé ty jednotlivé proslovy těch aktérů tady k té záležitosti a říkám, na tom hradě tam já to vnímám ze dvou rovin. Jednak na mě to působilo trošičku aktivisticky ten tým okolo pana prezidenta to je první záležitost a ten druhý pohled myslím si, že pan prezident bude muset tedy nějakým způsobem toho sám aktivně zasáhnout, aby se obklopil skutečně takovými lidmi, kteří mu budou ku prospěchu. A co se týká té akce, no tak bohužel my to nejsme schopni nějak moderovat, ale minimálně to na mě působí zvláštním dojmem a myslím si, že nadaňové poplatníky v České republice, kteří i díky pěti koalici budou mít poměrně, nepoměrně hloubš do kapes, než mají v současné době, tak, tak ty ceny těch lístků a ta akce na tom hradě opravdu nějaké důvěryhodnosti moc nepřispívají. Já bych jenom připomněl, že podobnou akci prezident Miloš Zeman neudělal vůbec. Že by tam byl pozval jenom své známé za takovouhle cenu. Ale... Já si myslím, že by ho ukamenovali. No, přesně tak, on to neudělal. Ale zeptám se tě, Radku, na jinou věc ještě. Já nevím, kde, bylo to někde venku, za hranicema, se prezident vyjádřil, že on podporuje Zrušení v Evropském parlamentu práva VETA. Nebo ne v Evropském parlamentu, ale v té Radě Evropě, Evropy, kde hlasují ty předsedové vlád a, a premiéři, no a, nebo, nebo prezidenti, tak on se vyjádřil, že přece nemůže jeden stát zamezit něco těm ostatním. Ale tím se jasně vyjádřil, proti zásadě demokracie. Protože demokracie je o schodě. A když si, tam schoda není, tak veto je nástroj, jak to prosadit. Co na to říká, že on podporuje zrušení práva veta, jak o to usiluje paní, paní Lejnová? Já si myslím, že byli zděšeni i, i někteří koaliční poslanci nebo i někteří politici z řad pěti koalice, no, protože to je skutečně záležitost, která by se dala hodnotit jako nějaký krok k vlasti zradě, protože my si přece musíme bránit zájmy České republiky a naším zájmem nejsou zájmy Německa nebo zájmy Francie. To skutečně nejsou, to si tady musíme říct naprosto na rovinu. A vzhledem k tomu, že každý ten stát má svoje zájmy, ať už to jsou ekonomické zájmy nebo politické zájmy, tak já si myslím, že my bychom skutečně měli mít možnost některé návrhy, které by poškodily Českou republiku, její občany, eventuálně ekonomiku a vůbec v podstatě cokoliv v České republice. Takže máme mít právo VETA. A právě v tom byla ta V4 poměrně silná, protože. Já si myslím, že to právo VETA fungovalo tak, že se několik států spojilo a vetovali v podstatě ten návrh. No a to, kdyby se zrušilo, tak bychom tady mohli například se ocitnout situaci, kdy budou, nebo kdy bude požadováno, Některým ze členských států a projde to přes Evropskou unii, bude požadováno například zrušení nedemokratických Benešových dekretů. A to bych se opravdu, opravdu neradožil. Já tady jenom vycházím z několika informací, které byly postupně ve veřejném prostoru, protože. <laughs> Pan prezident se vyjádřil, že jednomu z rodů, já nevím, jestli ho můžu jmenovat, tady tebe vrátili, o, který, o který roce jedná, takže vlastně ty pozemky, lesy a polnosti a nemovitosti by měly být navráceny. Myslím si, že to jsou lichtensteinové. Ano, no, lichtensteinové a i ten majetek, o který oni usilují, má hodnotu 4 miliardy. To je v podstatě celá jižní. My bychom tady měli v podstatě Lichtenstein Ano, my bychom tady měli z poloviny. Nebo hlavně na jižní Moravě. Ano, z poloviny Já si myslím, že to jsou skutečně tak nebezpečné nápady, které, které tady probíhají. A on tedy říkal, že jako proč by to měl mít náš stát, když by se to mělo vlastně vrátit a proč bychom na to měli hospodařit my. Já nevím, no, jestli teda někdo kolaboroval a bylo to uznáno a ty Benešovy dekrety byly výsledkem postupinské konference. To nevymyslel Edvard Beneš. To vymysleli vítězné mocnosti na postupinské konferenci. Pokud teda ty informace už se zase nezměnily na Wikipedii. Takže já si myslím, že ty vítězné mocnosti velice dobře věděli, co činí, a na základě těchto dekretů, ten, kdo kolaboroval, tak prostě ty majetky o ně přišel a kdo nekolaboroval, tak samozřejmě mu byly navráceny v restitucích 90. letech. A no to já to skutečně vnímám velmi, velmi negativně. A tím způsobem, jak se to dávkuje v současné době, většinou to vždycky překryje nějaký další skandál a, a nebo další nějaký konflikt a, a tak dále. A... <laughs> Ono no. se totiž málo výradků, že ta postupnická konference, která to nařizovala, v státům vítězných mocností, mezi které patřilo Československo. Protože my tím, že jsme se postavili proti Heidrichovi a slováci, tím, že tam udělali slovenské národní postání, tak jsme se zařadili mezi vítězné mocnosti. Tak oni museli respektovat rozhodnutí postupy. My té konference. Jenomže u nás ještě nebylo, nebyla vláda, která by byla odsouhlasená všechen ten to kolečko okolo toho, takže se to muselo řešit prezidentskými dekrety. takže to nebyl ani snaha prezidenta Edvarda Beneše, aby tohle to neudělal zákonem, ale dekrety, Protože tím zákonem to udělat nešlo z jednoho prostého důvodu, on nebyl ještě nikdo, kdo by to schválil jako, jako poslanecká sněmovna. No. To máš, to máš naprostou pravdu, Vladimíre. No. Ty historické skutečnosti tady samozřejmě jsou, ale jsou tady zase revizionisti, kteří no, by to no, rádi no. zavědovali. A a v rámci návštěvy sjezdu sudetu německého Landsmannschaftu by to třeba byli schopný i na základě nějakého souznění zase s Německem třeba poupravovat anebo revidovat. Jo? Ale já si myslím, že to je skutečně cesta do pekel. Prostě tam musí být tlustá čára. Takhle to je a vzhledem k tomu, že ty restituce, kdo na to měl nárok, skutečně proběhly, tak já si osobně myslím, že je to uzavřená záležitost, ale jak vidíme, tak v podstatě to nemusí být uzavřená záležitost. A i tyto snahy, které k tomu můžou vést, jsou opravdu velmi, velmi nebezpečné. Tak ono, poprvé byly v Brněšově dekrety, dekrety prolomeny u Václava Havla, co a druhé byly u Schwarzenberga. Takže, co si budeme povídat, tam na to vrácení neměli nárok. Ale pojďme do současnosti, Radku. Já jsem se na mainstreamových médiích dozvěděl, že skupina právníků připravuje kvůli tomu té podpoře zrušení VETA prezidentem Pavlem, který to prohlásil, že by to podepsal, tak připravují impeachment. Podle naší ústavy může být prezident odvolán ze třech důvodů. První je umrtí, to je jasný, skončí. Druhé je prohlášení za nesvé právného. A třetí je, a teďka si nejsem jistý, jestli je velezrada nebo vlasti zrada, ono to je to tež defendé. Oni to nějak ty právníci rozlišují. A oni připravují právě tenhle ten, tenhle ten proces toho odvolání, ten impeachment. Myslíš si po zkušenostech s chováním pětikolky, že by měli úspěch na to, aby to vůbec prosadili do běhu, do chodu? Já jsem nějaký informace Vladimíre zachytil. Nevím, zda to má nějaký, nějaký možný výsledek nebo nemá. Uvidíme, jakým způsobem by to posoudili ty orgány, které by to měly posuzovat. To je jedna věc. Ale bude to minimálně, minimálně, varování, že tímto směrem by se pan prezident neměl vydávat, protože já si myslím, že v první řadě by bylo dobré prostudovat ty paragrafy, které se pohybují, co se týká vlasti zrady, spolupráce s tizí mocí a tak dále. Tak to by se mělo na hradě především prostudovat poměrně detailně. Hmm. Aby se pak pan prezident vyvaroval nějakých jednání, které by mohly tyto skutkové podstaty naplňovat. Právě ti právníci na tom pracují, a to jsou právníci, kteří jsou v tomto kovaní. Tak uvidíme. Já osobně se domnívám, že i kdyby to tam to obvinění bylo naplněn skutkový ten, ten, ten trestný čin, ta skutková podstata toho činu, takže by se to stejně zametlo pod koberec. Tak jako se zametá pod, pod koruedec, jak na běžícím pásu, trestní oznámení na toho řeporického starostu, který tady vyhrožuje zabitím, smrtí, oběšením já nevím čím, a nikdy se mu nic nestane, a tady na druhé straně odsuzují lidi, kteří jenom projeví jiný názor, anebo, jako v mém případě, se baví akademicky o 80 let staré, staré informaci. Ale pojďme, pojďme dál. Na Slovensku proběhly předčasné volby. V první řadě řeknu, já když jsem četl od ukončení těch voleb a seznámení s jejich výsledky, ještě předtím, než se proběhla jednání, tak jsem četl diskuzi na našich těch, těch mainstreamových webech a já jsem se nestačil smát tomu, jak tam vehementně ti diskutující posílali Slovensko do pekel tím, že tam vyhrála pro národní strana. Jak ty vnímáš výsledky voleb na Slovensku a co říkáš na tyhle, na tyhle ty eh, nenávisné šblepty těch, těch liberálů a sluníčkářů a podobných kavárny pražské? Tak já především si myslím, že speciálně občané na Slovensku měli nárok rozhodnout ty volby, takže je to záležitost slovenských voličů a oni si vybrali. Oni si vybrali směr Roberta Fica, hlas, hlas pana Pellegriniho A v podstatě je to ložené tak, že ještě se Slovenskou národní stranou mohou vytvořit stabilní vládu. A dokonce už podepsali memorandum ano. o spolupráci, které mě přímo přímo zakotveno, co tyto tři strany budou prosazovat pro občany Slovenské republiky. Právě proto jsem úplně nechápal ta vyjádření českých politiků, ať se jednalo o ministra Vrakušana nebo pana předsedu vlády nebo našeho pana prezidenta, protože já si myslím, že nějakému takovému bontónu a slušnosti patří, když někdo někde vyhraje volby, tak mu v podstatě k tomu vítězství popřát. Ano. Já jsem byl v nedělní partii, a od nejvyšších ústavních činitelů, jak to byla Markéta Pekarová Adamová miloš vystrčil předseda senátu, ať to byl pan prezident, ať to byl pan premiér, nebo další politici, tak jsem se toho nějak nedočkal. Vím, že Tomio Okamura přál vítězi voleb tady k tomu vítězství. Ten mu přál přímo písemně a mě to v té partii vyloženě tak překvapilo, že dosud se nikdo z těch nejvyšších ústavních činitelů nevyjádřil k tomu vítězství. Že se mu byl nucen popřát tedy alespoň tou cestou toho vysílání no, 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 no. CNN, který má protože, <těk> protože protože to bylo, to bylo opravdu, mně to připadalo až jakoby trapný, protože vzhledem k tomu, že někdo vyhraje volby, ale protože to není někdo, kdo jim jaksi nekonvenuje, tak, tak mu nechtějí popřát. Mně to připadá opravdu jaksi strašně neslušné, minimálně neslušné, ale já alespoň vidět, že to přání, aby vyhrálo to pirátské, Progresivní Slovensko pro ně bylo opravdu, opravdu <laughs> brutálním zklamáním. A myslím si, že to má i přesah do České republiky, protože lidé už vidí na východ od nás, že je možné, aby tedy vyhrál někdo jiný než ti, kteří vedou ten stát do záhu. Já právě jsem taky popřál tady z, z od, ze Svobodného rádia slovenským přátelům k vítězství v volbách a už jsme o tom hovořili. Já jenom chci doufat Radku, že si český volič vezme příklad nejen ze slováků, ale i z Němců. Zatímco na Slovensku ti voliči poznali, kam je vedl Matovič, kam je vedl kam je vedl Heger a potom ten Ordor, jo, že to bylo opravdu cesta do pekla, tak jim zafungoval sebe sebezáchovy. A když jsem se bavil dneska s přáteli ze Slovenska, který tam jsou v té politice, tak jsem se dozvěděl velmi zásadní ještě věc, a to je moje otázka, co tomu říkáš, protože ta na memorandum je trojkoalice, jak si správně řekl, smer, hlas a sonoso. Ale je tam také KDH, které řeklo, že nebude součástí koalice, i když bylo oslovené, ale že nebude se protivit správným ústavním změnám. A právě to mě vede k optimismu, protože když se k tomu té trojkoalici přidá KDH slovenské, tak už mají ústavní většinu. A proto mohl premiér, budoucí premiér Fico prohlásit, co všechno už tam chtějí připravovat. Třeba zákon Fara, něco obdobného jako zákon Fara. Moje otázka zní: nepotřebuje to Česká republika? Jako prase drbání takovýto zákon Fara? Vladimíre, máš naprostou pravdu. Já jsem rád, že. Budoucí premiér Slovenské republiky Robert Fico v podstatě po těch událostech, které proběhly, proběhly na Slovensku za posledních zhruba 6-7 let, tak že v podstatě získal tu zkušenost osobní, hmm. podobně jako Viktor Orbán a zjistil, že ty nevládní neziskové organizace v podstatě na Slovensku naprosto brutálním způsobem ovlivňují volby, ovlivňují veřejný život. Podobně jako u nás, to byl milion chvílek pro demokracii a ovlivňují to další nevládní neziskové organizace, které jsou financovány ze zahraničí. My jsme to samozřejmě se snažili už v minulém období prosadit, alespoň, alespoň říkám alespoň to byl před před krok předtím než bychom jak si mohli udělat to, že bychom zavedli podobný zákon jako mají ve spojených státech tedy zákon fara a v maďarsku mají také jeho obdobu. No, tak my jsme v podstatě vymysleli naprosto jednoduchou záležitost, protože každá politická strana v České republice musí mít transparentní účet. A právě ty nevládní neziskové organizace, které tady ovlivňují to dění, ať to jsou evropské hodnoty, anebo další a další jaksi politické neziskovky, které tedy nepřinášejí užitek občanům České republiky, ale brání jaksi cizí zájmy mimo zájmy České republiky, tak aby museli mít transparentní účet a nesměli, podotýkám nesměli, Používat v podstatě hotovostní platby nad nějakou částkou. Bylo to, bylo to v podstatě bráno formou občanského zákonníku, protože ty nevládní neziskové organizace a ty združení patřily pod právě tento zákon. Tak tou novelou jsme chtěli zabezpečit, aby v případě, že nevládní nezisková organizace má příjem ze zahraničí buď 5000 euro nebo 5000 dolarů, aby musela mít transparentní účet a nesměla ty částky, ty příspěvky vozit figelitkách ze zahraničí. Jano. No, myslím si, že tehdy v podstatě začala, začala taková nemilá záležitost pro Andreje Babiše, protože On během zhruba 12 dní tento, tuto novelu zákona, občanského zákonníku, projednal na vládě, nebo jeho vláda to projednala velice rychle. Normálně to trvá 2-3 měsíce, tady to se projednalo za nějakých 10-20 dní. E, předpokládám, že to bylo napopud právě těch nevládních neziskových. A vláda k tomu dala e, negativní negat stanovisko. Vláda Andreje Babiše k tomu dala. Nesouhlasné stanovisko, negativní. Mm -hmm. A to si myslím, že vlastně svým způsobem si pod sebou Andrej Babiš podřízl větev, protože ty nevládní neziskové organizace proti němu samozřejmě začaly pracovat ještě daleko lépe a daleko více. A zjistili, že je vlastně slabý, protože to nebyl schopen prosadit. Přitom to bylo i v jeho zájmu, nejenom v zájmu občanů České republiky, SPD, ale, ale v zájmu všech občanů v České republice, protože přece není možné ovlivňovat politické dění v České republice. To, jsou, to je v podstatě cizí agent. To je cizí agent, který tady prosazuje zájmy cizí moci, ty nevládní neziskové organizace, a přitom nemusí mít transparentní účet. A všechny politické strany registrované v České republice, ten transparentní účet e, musí mít a zároveň je ještě kontroluje úřad, e, úřad, který kontroluje právě politické strany, úřad pro hospodaření politických stran. A ty nevládní neziskové organizace, které tady ovládají veřejné mínění a ovládají tady politiku, tak oni to dělat nemusí. Já si, já si myslím, že to je skutečně zase dvojí metr, a bohužel to, že se to tady nepodařilo v tom minulém volebním období, tak na to doplatil zejména, zejména Andrej Babiš. Doufám, že se poučil úplně stejným způsobem, jak se poučil Robert Fico. Na Robertovi Ficovi už je to vidět, že je poučen. A teďka doufám, že dejme tomu v předčasných volbách tady v České republice, já bych byl za to rád, protože ta fialová vláda dělá skutečně všechno pro to, aby Česká republika se dostala do obravských finančních potíží. Všechny ty její kroky k tomu směřují. A samozřejmě, pokud Česká republika bude mít finanční potíže, tak budou mít potíže i občané v České republice. To je spojená nádoba. A já jenom doufám, že se podaří co nejdříve tuto vládu legitimními prostředky dostat od vlády. Protože ty škody, které, které jsou, tak jdou skutečně do stovek miliard. A dovolu si tvrdit, že... A tvrdil to tedy i, bych řekl, bývalý politik ODS, vlastně Tlustý, že pokud to nebude do roku 2025, tak do roku 2027 budeme následovat řecký scénář. Já bych řekl, že by to bylo ještě horší, protože na rozdíl od řeků, kterém, kteří mají velmi mnoho, já nevím, asi snad 2000 ostrovů, které se dají prodávat tak my toho žádné nemáme, my nemáme tady nic moc, co prodávat, všechno už nám sebrali, všechno už patří jiným. Ale máš pravdu s tím slabým Andrejem Babišem, co by premiérem, protože on měl možnost tu nejhorší stoku českou televizi v podstatě eliminovat tím, že by neschválila sněmovna dva roční, dvě roční výroční zprávy. Česká televize jeden rok nedodala výroční zprávu, druhý rok za vlády Andreje Babiše dodala tu výroční zprávu za dva roky a tím pádem stačilo jedno neschválení sněmovnou a česká televize by přišla, museli by být nový volby a nové ředitel a všechno a Andrej Babiš to neudělal. A právě díky České televizi to neudělal, tak prohrál volby. Jo? No, dá se, to, dá se to tak říct. A já bych tomu jenom dodal, že ty původní strany, které jsou nyní právě v té koalici spolu, tak to přesně kopírovalo, ty politické strany, tehdy opoziční, tak kopírovaly vlastně to, že aktivně bránili tím, že pět těchto poslaneckých klubů si bralo vždy po dvou hodinách, když se měli projednávat třetí čtení, ať se jednalo o zprávě nebo o dovolbu Rady České okay. televize, tak si vždy brali obstrukčně pětkrát dvě hodiny pauzu na jednání klubu. Tedy oni bránili aktivně tomu, aby se to vůbec doprojednalo, abychom byli schopni zvolit, zástupce do rady ČT, tak oni to tímto způsobem obstruhovali a nyní se rozčilují, když dají proti lidem zákon, že my to naprosto regulérně blokujeme diskuzí na toto téma, chceme o tom diskutovat, chceme jim to vysvětlovat, ale oni v té sněmovně ani nejsou, oni jsou někde zalezlí. Je tam třeba deset koaličních politiků, jsme tam tedy my z opozice, diskutujeme na to téma, ale nikdo nás nechce poslouchat. A to je právě arogance této vlády. Ano, je to, je to, je to strašný. Ale navíc, čeští lidé se v pořád mají dobře, proto taky ten odpor vůči této vládě není tak razantní. Jenomže tahle ta vláda, já jsem se někde doslechl, myslím, že mi to někdo říkal od z politiků, takže připravuje ten balíček opatření, podobný jako kdysi byl v 60. nebo 70. letech minulého století. A ten se dotkne asi 96 zákonů a zdraží lidem všechno. Ale poměrně dost drastickým důvodem tím způsobem. Radku, co ty vidíš jako nejhorší věc v tom jejich úsporném balíčku, když to není systémové řešení? To je vytloukání klínu klínem. Protože já se domnívám, a to nejsem ekonom, že jestliže oni seberou lidem kupní sílu, lidé přestanou nakupovat, bude do kopru státní rozpočet. Protože největší penzum, peněz, nedochází ze zahraničního obchodu a já nevím všeho možného, ale právě z republiky zevnitř. Ano. On to není tak úplně konsolidační balíček, jak je to nazváno. To si myslím, že je naprosto chybný název, ale on je to proinflační a daňový balíček. A když ty daně, a to ti řekne každý ekonom, který v podstatě té ekonomii nějakým způsobem rozumí, tak v případě, že ty daně překročí únosnou mes, tak co se stane? Ta firma přesune sídlo někam jinam, kde ta daňová zátěž, a má na to možnost v Evropské unii, kde ta daňová zátěž je pro něj přijatelná. To je první záležitost. Druhá záležitost, a to se týká zejména mezinárodní kamionové dopravy. V případě, že někde můžu natankovat za 32 korun, tak nebudu tankovat v České republice za 40 korun. To asi řekne v podstatě každý, kdo má tisícilitrovou nádrž a na tu tisícilitrovou nádrž ujede, dejme tomu, 300, 400 km nebo 500 km, tak určitě nepotřebuje tankovat v České republice. Takže spotřební dáň nebude. DPH nebude z pohonných hmot. A my jsme měli v tom loňském roce naprosto enormní výběr daní. 1,94 bilionů, tedy 1,94 tisíce miliard. miliard. Ano, ano. To je tak obrovská částka, jestli to ani nedokážeme představit. Oproti těm letům, kdy tedy byla ta předchozí vláda a nebyl covid, tak tam se vybíralo zhruba jedna a čtvrt bilionů každý rok, ale zároveň ty výdaje zhruba odpovídaly tomu výběru. Lišilo se to třeba o 10, o 20 miliard, ale nebyly to skutečně stovky, to si tady musíme říct. Jo. A bylo to buď do plusu nebo do mínusu, ale to si myslím, že je nepodstatné v této, v této situaci. A tato vláda vybrala naprosto rekordní daně v roce 2022 o 600 miliard. O 600 miliard. A ještě 300 miliard zasekla sekeru. To je skoro 900 miliard. Já, já nevím, jak bych to řekl, ale prostě takové hospodaření, to snad ani turecké hospodářství tímto způsobem nemůže hospodařit. To je první záležitost. A ten daňový balíček, tak jak je napsán, tak on okrade občany o dalších 80 až 100 miliard. To záleží na tom, jak ty lidi, jakou budou mít spotřebu a co budou vlastně nakupovat, nebo lépe řečeno, na co oni budou mít a na co jim zbyde. Protože jako největší problém vidím, že to dopadne na rodiny s malými dětmi. Pokud bude rodina, kde budou mít děti školou povinné a budou mít dvě děti, tak za ten rok přijdou na daních o 42 tisíc korun. Jestli tady někdo veřejně říká z vlády, jako to říká Petr Fiala, že děti jsou budoucnost a budoucnost je ve vzdělání a já nevím v čem všem, Oni si přímo odporují, protože nepodporují rodiny s dětmi. Tím pádem žádná důchodová reforma nemůže být, protože lidi si nebudou moc děti dovolit. To je strašná, to je prostě strašná chyba. A naopak, rodiny s dětmi by se měly podporovat, a abychom, abychom v podstatě vyřešili ty problémy v České republice. Ale tím, že zvedneme daně tak enormně, tak lidé, kteří to mají blízko do Polska, budou nakupovat v polských hypermarketech. Bude mít příjem z toho, myslím tím, daň z příjmu. Polská ekonomika, i když tam je nulové DPH, tak přesto daň z příjmu zaplatí čeští občané v polských hypermarketech, německých hypermarketech, rakouských hypermarketech a ta situace bude daleko horší, protože ty daně se u nás nevyberou. Ti lidé, ty peníze díky pohybu zboží, osob a kapitálu mezi jednotlivými zeměmi, které jsou v našem okolí, tak se samozřejmě vyberou jinde, ale v České republice tím pádem ten výběr daní nebude, protože ty daně tady jsou tak vysoké, že ti lidé to samozřejmě utratí někde jinde, kde je to lacinější. A to je právě ten hluboký omyl, to je ten hluboký omyl, nebo záměr, nevím, pěti koalice v tom daňovém balíčku. Dokonce je na to upozorňuje i ekonomická rada vlády, Národní ekonomická nerv, a zároveň je tak, také na to upozorňují ekonomové, kteří, kteří vedli státní kasu v minulých obdobích. A jestli, jestli pěti koalici kritizuje i, i pan Kalousek? No, ano, ano. Tak to bych řekl, že už to musí dělat sakra, špat, sakra špatně. Takže pro mě to je velké zklamání. Oni nešetří na té výdajové stránce, oni nakupují triskáče které ona Pavlína Wolfová se dokonce ptala ve 360. Jestli snad nekupujeme létající šrot, protože podle těch statistik, které máme ze Spojených států, tak F-35 momentálně bojeschopných ze všech 100%, 100 letadel, které mají Spojené státy, tak bojeschopných je 37%. Ten zbytek je v servisu. A samozřejmě, díky tomu, že to letadlo je natolik složité a sofistikované, tak úplně stejná záležitost procentuálně se dá očekávat i v České republice. A já jenom nechápu, když letová hodina toho stroje je enormní, blíží se jednomu milionu korun, tedy když to bude ve vzduchu. Paní Černochová to samozřejmě přepočítala na dvě deci vína za dvě stovky. Jo. Mm. Nevím, teda, kde se kupují dvě deci vína za dvě stovky, ale dobře. Já bych si za to koupil klidně dvě lahve někde já, já a... v supermarketu, ale, ale dobře, někde jsou dvě deci asi za dvě stovky. Ale já tomu příliš nerozumím, protože ty náklady jsou tak enormní a odborníci odhadují, že to bude stát půl bilionu, možná i více za tu dobu životnosti. V té 360 se zazněla ještě. Jedna poměrně zajímavá věc. Kdo nečte mezi řádkama, tak si toho úplně nevšim. ale e, pan e, předseda Výboru pro bezpečnost, e, pan e, Pavel Žáček, tam prohlásil, že vlastně naše armáda potřebuje letadla, které budou lítat na dlouhé vzdálenosti a potřebují mít neviditelnost. E, no, dobře. No a kam by tedy měli mimo území České republiky lítat letadla s neviditelností na dlouhé vzdálenost? Do, spojenec, do spojeneckých států na to, které jsou tady ve střední Evropě, to asi nebude. Co si pod tím, Vladimíre, představíš ty? Ano, samozřejmě jsou to útočná letadla, protože za prvé teda bych chtěl jenom dodat, že F-35 jsou nejvíc poruchové stroje, nejvíc jich padá, Teď jsme nedávno zažili, a tady se to popisovalo, jak došlo k porušení nějaké F-5000 a pilot se musel katapultovat. A oni ztratili, ta věž, ty, vojens, ty vojáci ztratili kontrolu nad tím letadlem. To letělo dalších 100 kilometrů samo. A oni se potom ptali, a to byl ten největší paradox, a tady jsem to četl na mainstreamu, oni se ptali, svých čtenářů a posluchačů televize, jestli někde nevíděli spadnout letadlo. Ptali se lidí, protože ono to přestalo s nima komunikovat, jo. A když se ptali toho pilota, proč se katapultoval, to říkal, že tam přestali fungovat veškeré palubní přístroje a ukazovalo mu to, že se letadlo co nevidě zřítí, no takže vyskočil a ono to letělo na to autopilota dalších, já nevím, 100 kilometrů, než to spadlo někde a my takovýhle letadla, který dostaneme, my je musíme zaplatit. A až to bude zaplacené někdy v roce 2035, tak je teprve dostaneme. No, co tomu říkáš? No, to je jak s tou jtrnicí Dažbujana, pan Drchola, to, to je jitrnice, kterou, jak tě živ nikdo neviděl, že jo? No, ano. To je ta neviditelná jitrnice, takže já to, vnímám, já to vnímám stejně a já jsem právě zachytil na to mainstreamu tento případ, ten, co si řekl a ještě jeden, kdy to teda jenom spadlo a pilot se katapultoval a to letadlo našli. No, když to vemu, že tedy během 14 dnů spadly dvě letadla F-35 ve Spojených státech, tak jako perfektní bojeschopné letadlo s uzemněním tedy 63 letadel ze stovky. My jich budeme mít jenom 24, takže, takže když si to teda přepočítáme, je to čtvrtina, že jo? Tak z těch 37 čtvrtina je několik, je že jo? jo? Tak to. to já to teďka nespočítám, se velmi rychle. No, dobře, je to, je to, pár, je to pár letadel, pár, no. Je to zhruba 10 letadel no. že? z té letky, bude lítat a ten zbytek, ten zbytek prostě bude v servisu, no. v drahém servisu. A to se tady nebavíme o tom, že na to musí být speciálně vyškolení odborníci, kteří budou mít podepsanou mlčenlivost do konce svého života a tak dále, budou muset mít prověrku na stupeň přísně tajné a tak dále a tak dále. My tady ty odborníky ani nemáme. Budou to dělat zahraniční pracovníci, no možná si činý. dodá americká strana no, nějaké dodá, odborníky. Dodá. Ale e, ti tady rozhodně nebudou dělat za nějakých, e, já nevím, plácnou za 100 tisíc měsíčně, jako určitě ne, jo. Hmm. Takže to budou další náklady navíc. To budou další náklady navíc a e, já se to neodvažuji ani spočítat, protože jde o opravdu nesmyslnou částku. Česká republika pro obranu českého vzdušného prostoru po případě sousedů, ať se jedná o, o prostor Polska, prostor Slovenska, eventuálně Maďarská, tak skutečně Česká republika nepotřebuje neviditelnost. Co se týká gripenů, další generace, oni tedy tvrdí, jako, že se vypsal tender na pátou generaci, ale. Ta pátá generace se od čtvrté nebo čtyři a půl té generace gripenu liší pouze tou neviditelností. Jo? Mm -hmm. Takže my opravdu asi potřebujeme útočné letadlo, které donese jaderné zbraně do Petrohradu, abychom se tady mohli stát v klidu, v klidu jako terčem nějakých odvetných jak si úderů. A, navíc teda tu logistiku pro spojené státy jsme tady vytvořili tou smlouvou DCA, kdy teda hmm, hmm. po našem území se bude moct pohybovat v podstatě cokoliv no, s braněmi ne. počínaje vojáky konče. Takže pro mě, pro mě, to jenom zapadá do té, do té doktríny, nebudu říkat obrané, protože s touto pravděpodobně nebude mít nic společného. No a teďka si vezmeme ještě radku cenu. Já jsem se dozvěděl, někdo mi to poslal z televize Al Jazeera video, že Spojené státy dodávají do Izraele, protože Izrael to je jejich ozbrojená pěst američanů na tom sedním východě, tak jim dodávají F-35 za třetinovou cenu, než za jakou to dodávají nám. A když tehrá se ta Al Jazeera ptala nějakého toho pracovníka, proč teda to prodávají tak lacino, v podstatě pod cenou Izraeli, tak oni řekli, že ten logít na tom neprodělá, protože on to jinám na východ prodává tak draho, že si tím pokryje ten výpadek těch peněz za prodej v té Izraeli. Takže faktom, faktum je, že my budeme platit tak drahé F35 proto, aby Izrael mohl mít ty letadla za hubičku v porovnání s tím, co my. Víš, co se týká těch akvizic u armády České republiky, tak ať to byly ty bojové vozidla pichoty, na které se podepsala smlouva, tam samozřejmě asi den nebo dva po podpisu té původní smlouvy zhruba, dejme tomu, na 60 miliard korun českých, tak se den nebo dva podepsala inflační doložka, tedy že jak si v případě, že tam bude inflace a bude potřeba navýšit cenu, tak to Česká republika daňový poplatník zaplatí, a abych to vysvětlil. No, to se podepsalo i hned potom a <laughs> nevím, jestli už je podepsána smlouva o participaci českých podniků na výrobě těch bojových vozidel pěchoty. Já si myslím, že to pořadí mělo být úplně jiné. Měla být podepsána smlouva s našimi dodavateli, mělo být výběrové řízení, jenže tady samozřejmě všechno probíhá v utajení, aby náhodou se nemohlo dělat výběrové řízení a dělá se to stát stát a dělá se to prostě různě. A já si myslím, Chápu, že některé věci nemohou být naprosto transparentní, co se týká například výbavy a, a tak dále, těch jednotlivých záležitostí. Ale jestli tam bude konkrétně kulomet s takovou s takovou ráží, a jestli tam bude takové a nebo makové pancéřování, tak to si myslím, že daňového poplatníka příliš, příliš nezajímá. Jeho zajímá, jestli armáda bude obrany schopná a jestli bude mít s čím bojovat. A vzhledem k tomu, že my jsme většinu toho, toho materiálu, který jsme tady měli, jak si předali dále na východ, tak já si myslím, že ty akvizice by měly být nějaké rozumné, měly by být zejména teda s využitím, toho našeho obraného a bezpečnostního průmyslu, ale pokud budeme dělat takovéto nákupy, že koupíme třeba za miliona půl jeden jediný kulomet, no další, taková, koupíme, jich, koupíme jich spoustu. Mně hmm. to skutečně nedává, nedává mi to smysl, protože protože ty kulomety nejsou pozlacený a jiné armády v okolí je kupovali za významně, významně nižší cenu, takže na mě to skutečně celé působí, jakože se drancuje rozpočet ministerstva obrany. A ty akvizice nejsou připravené, ty nákupy nejsou připravené, kupuje se, co nám kdo někde nabídne nebo vylobuje, nebo já nevím, jak se to dělá, ale nepůsobí to na mě skutečně dobrým dojmem. Já bych byl rád, kdyby armáda České republiky byla moderně vyzbrojená s maximálním podílem a dodávkami českého zbrojního a braného průmyslu, to bych byl rád, protože vojáci to potřebují, a nemohou si přece za svoje peníze dokupovat takové základní věci, jako, jako boty, které jsou pískové nebo hnědé, hmm. protože fasují černé staré mrchy, které například, například pro paragány jsou úplně nepoužitelné, protože v tom terénu je hned každý podle černých bot najde. Hmm. Když to s tím maskováním, kdyby měli v maskovací barvě, tak je, tak je nikdo nikde nenajde. Jo. A to jsou takové paradoxy, ať se to týká balistické ochrany, ať se to týká prostě ponožek, termopráv a dalších věcí. Oni si všechno nakupují za svý. V kontrastu s tím nákupy za stovky miliard věcí, který, který ta armáda v podstatě nepotřebuje. Já jsem z toho opravdu strašně smutný. Já bych byl rád, aby vojáci měli perfektní výbavu pro jejich těžkou práci. Ale tady se to fakt neděje, Vladimíre. A oni si to ještě navíc, když jedou na mise, tak si to dokupují za svý. To je strašný selhání. Strašný. No tak ono, mezi náma, já jsem se dočetl, tam se tebe taky, co na to říkáš? Já jsem se dočetl, že naše armáda, kdyby byla tady úplně celá, nebyla nikdy na nějakých různých misích a někdo by na nás opravdu zaútočil, takže by jsme, ta naše armáda dokázala ubránit maximálně středočeský kraj po dobu 14 dnů. No to je armáda, ale na dvě věci potom. To, to, bylo, to je záležitost, která je stará už skutečně nějakou dobu, ale bohužel ty nábory v nějakém větším měřítku se skutečně nedaří a ta tabulková místa v armádě České republiky nejsou zdaleka naplněna tak, jak by se armáda České republiky představovala. Co se týká aktivních záloh, tak my bychom potřebovali někde mezi 70 až 90 tisíci rezervistů, kteří by byli vycvičeni, ale my, bylo je možné tedy mobilizovat, ale my tady máme nějakých zhruba 2,5 až 3 tisíce lidí, kteří jsou v těch aktivních zálohách, samozřejmě je to perfektní, všechno super. Ty lidi to dělají ve svém volným čase a v podstatě kolikrát i jdou proti proudu, protože ty podmínky pro to nejsou až tak dobrý. Ale my to skutečně nemáme nějak řešený a my, co jsme měli ještě klasickou vojenskou knížku a měli jsme tam napsaný, kam máme nastoupit a v případě mobilizace a tak dále, tak tyhle ty věci už dávno nefungují, protože ty prostory, kam se mělo nastupovat, tak už v dnešní době neexistují. Hmm. Nejsem si úplně jistý, jestli jsou nějaký mobilizační plány novější, který počítají s něčím jiným, ale ty lidi každopádně to neví. Ty lidi, kteří jsou v záloze jako já, který ještě prodělali tu vojenskou základní službu, tak to prostě neví. A to si myslím, že je jeden z dalších problémů, který by armáda České republiky měla řešit. A já si myslím, že na obranu České republiky by tady spousta lidí, já bych určitě vstála, šel bych, protože prostě Česká republika je můj domov, hmm, hmm. ale já se obávám, že proto, aby někdo z České republiky šel bojovat za cizí zájmy mimo Českou republiku, tak na to tady lidi opravdu nebudou. Samozřejmě, přesně tak. Radku, ještě jsme tady měli několik témat, ale protože se nám blíží 20. hodina, teda doba přestávky, tak máme jenom zkrátka jednu věc, která tady rezonovala. Já jsem dostal informaci že od, od posluchačů, několik jich bylo, že zásluhou té přidání důchodcům že to byla zásluha KSČM. Já jsem odpovídal, pokud já mám informace, tak o tom podávali návrhy na, na tohleto zvýšení právě SPD, Babišově vládě, a dokonce o tom proběhly i jednání za zavřenými dveřmi. A nevím o tom, že by něk, něk, nějaký takovýhle návrh zákona o mimořádném zvýšení důchodů navrhovala KSČM. Tak ty už byl u toho. Tak jak to bylo? Kdo to teda navrhl? SPD opravdu, anebo ty komunisti? No, tam, tam, to bylo v podstatě o tom, že komunisti byli v koalici a my jsme byli v opozici v tom minulém volebním období. A dá se říci, že tam byly nějaké zákonné valorizace, které byly v nějaké výši a my jsme navrhli dvojnásobek no, té výše. A podařilo se to nakonec prohlasovat všemi hlasy našimi plus samozřejmě tehdejší koalice, v které byly komunisti, v které bylo ČSSD, v které bylo ANO, tak se to nakonec podařilo prohlasovat. Což samozřejmě bylo pro dobro věci, ale je nutné upozornit, že ta částka měla být daleko nižší a SPD tehdy navrhla její zdvojnásobení. A protože proto bylo politické klima, tak se samozřejmě ta valorizace tímto způsobem podařila prosadit a bylo to ve prospěch těch lidí, kteří skutečně si nemohou přivydělat, jsou odkázáni skutečně jenom na ten důchod. A to si myslím, že tak by, mělo, tak by to mělo být, ale ne, že se důchodcům budou brát jejich zákonné valorizace, i když inflace je inflace obrovská a jim se bude snižovat jejich kupní síla. Tak by to skutečně být nemělo jak to probíhá za vlády Petra Fialy. Přesně tak. Děkuji za vysvětlení, protože já jsem taky ne, nikde jsem se nedočetl, že by to podávalo KSČM, ale viděl jsem, že to podávala Ruska Šafránková, ty návrhy. Jo, jo, přesně tak. Takže, vážení přátelé, máme 20. hodinu. Radku, my si dáme teďka čtvrt hodinky přestávku, pustíme nějakou pěknou muziku. A vy můžete psát na pana Radka Kotena dotazy, připomínky, na telefon 731 720 756 a po přestávce ve čtvrt na 9 můžete i volat přímo do vysílání. Takže ve čtvrt na 9 se radku budu těšit opět na slyšenou. Já taky, Vladimíre, pokud se nám ještě podaří nějakým způsobem nakousnout alespoň konflikt, v nakousneme, Izraele, nakousneme, si, nakousneme. Nakousneme, a... můžu ti to slíbit. Tak a ještě, ještě jsem si myslel, co se týká plynovodu Estonsko-Finsko. To jsou dvě témata, které jsou velmi zásadní. A m, samozřejmě nakousneme to po přestávce, jo? OK, budu se těšit. Já taky. Takže ve je po přestávce. Já volám Radka Kotena, Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme se, Vladimíre. Tak je to dobré, já jsem si to tady musel seštrovat. Takže ty jsi chtěl ještě mluvit o těch dvou tématech, tak nejdřív bych vzal asi ten, ten, ten plinovod. No, my jsme se to dozvěděli tak jako úplně, úplně, naprosto nenápadně. Ta zpráva zapadla samozřejmě v tom konfliktu Izrael versus Palestína a dá se říct, že to je pokračování, nebo já bych řekl příběh na pokračování po Nord Streamu 1 a 2. Ano. Opět po nějaké době objevují útoky na produktovody tentokrát tedy mezi Finském a Estonském. No a co se týká, co se týká nějakého toho předzásobení nebo podobně, myslím si, že Finsko to bude muset zajišťovat pomocí tankerů nějakých naslašený plyn a před tou zimní sezonou to není, není úplně jaksi veselá zpráva pro, pro ty obyvatele Finska, protože jak asi víme, tak tady ve střední Evropě sice nějaká zima bývá ovšem, ovšem to Finsko je právě známé těmi, těmi zimami poměrně, nebo poměrně většími než u nás. A, a tam by to skutečně mohlo, mohlo sehrát nějakou roli a mohl by to být skutečně problém. Takže jenom si říkám, jaký světový terorista číslo jedna je schopen, schopen vyhazovat ty produktovody včetně teda telekomunikačního kabelu, který tam byl veden pravděpodobně v souběhu, v souběhu s tím plynovodem, ale ta, opatře, ta vyjádření těch jednotlivých stran, ať už je to Finsko nebo Estonsko, tak jsou taková opatrná, jak jsem, jak jsem se dočet v článku na IDNES, dnes, Oni možná, asi to byl útok, asi to byl nějaký takový jakoby čin, ale nikdo, nikdo skutečně nechce přiznat na první dobrou, co se tedy stalo. Údajně ten problém je kde u finských, nebo ve finských pobřežních vodách, ale na mě to skutečně působí jako státní terorismus. A nebavím se tady tedy o tom, kdo to, kdo to skutečně udělal, ale ten, kdo to udělá, tak skutečně to je největší státní terorista tady na světě. To bych, to bych předestřel. A on o tom nedávno v Evropské unii mluvil i Viktor Orbán, protože se zajímá o ty výsledky vyšetřování, kdo tedy vyhodil Nord Stream 1 a Nord Stream 2 a také tam prohlásil, že Maďarsko si ohlídalo tu, tu jižní věte v ten South Stream a v podstatě již tehdy, kdy, kdy šly do povětří vlastně ty ty plynovody v tom severním moři, to, ten Nord Stream 1, Nord Stream 2, tak Maďarsko zahájilo i včetně jejich orgánů, tedy tajných služeb a podobně, pravděpodobně nějaké informace o tom, že ty teroristické útoky na ty produktivity mají pokračovat. A on tam tehdy jednoznačně vyslovil, že v případě, že se něco takového stane, tak Maďarsko toho, z toho skutečně jak si vyvodí mezinárodní důsledky pro ty pachatele a zatím se to tedy tady mezi Maďarskem a, a, těmi dalšími státy, které jsou na týžní větvi, tak se to tam nestalo. Takže doufejme, že se to ani nestane a že nás tady ty teroristické organizace, které vyho, vyhazují produktovody do povětří, takže že tady na té straně to alespoň neudělají. Já jsem se jenom dočetl taky k tomuhle tomu problému, vyjádření vedení NATO, které prohlásilo, že NATO udělá veškeré, veškerá opatření na zjištění vyníků. Tak se sem zvědavej, jakým výsledkům ty vyšetřovatelé z NATO dojdou. Hmm, tak to jsme dva. Přesně tak, ano. No a další věc, to je na další debatu, tak to vezmeme zkrátka, protože já tady budu mít ještě odborníky na, to, na tu, na tu válku. Já to považuji za další neštěstí pro lidi, obyčejné lidi, protože jsem se dočetl o těch masakrech, ale hlavně Radku. Mezi Hamásem a Izraelem probíhá válka dlouho. Mezi Palestínou a Izraelem probíhá válka dlouho. Ale co mě zarazilo, mám dojem, že ten velitel toho hizbaláhu se jmenuje Mazrůk a ten vyzval všechny světové muslimy k povstání proti nevěřícím. A protože my u nás máme poměrně, a to málo kdo ví, poměrně no, hodně vysoký počet muslimů, odhaduje se mezi 30, 40 až možná 50 tisíci jednotlivci, tak uh, už se zjistilo, že třeba v tom, v té modlitebně, protože to není mešita, ale modlitebně Brně, kam tenkrát někdo vysypal ty prasečí kosti, tak že už je tam zvýšený, zvýšený počet a pohyb těch, těch muslimů. Z toho já mám strach, protože jestliže je vyzval, tak ti muslimáci poslechno. No, já to vnímám jako velice negativně. Ten konflikt Samozřejmě má nějakou, nějakou předehru a nějakou, bude mít určitě nějakou dohru, ale co je na tom strašně špatný, že zase umírají lidi. Ano. A já se jenom ptám, odkud tedy ta teroristická organizace Hamas získává zbraně. Ono poměrně velký hypermarket zůstal v Afghánistánu po odchodu američanů z Afghánistánu. To byl jeden z hypermarketů a vzhledem k tomu, že jsem zachytil nějaké nepotvrzené zprávy, co se týká jaksi, organizace Hamas, která sice na Darknetu vysílá nějaké vysílání, a já to mám jenom zprostředkovaně, ale oni tam, oni tam tvrdí, že ty zbraně, které, které tedy vlastní, takže se dokonce k ním dostávají částečně i z té Ukrajiny. Ano, ano, jako, ano, taky jsem to zachytil. Mám jako velice, velice špatný signál, já jsem na to dokonce upozorňoval na výboru pro bezpečnost, že v celé Evropě se mohou, a samozřejmě i jinde, nejenom v Evropě, ale že i v Evropě se mohou objevit ty zbraně z toho konfliktu, podobně, jak to bylo při válce na Balkánu. A bohužel... Jak říkáš, ty spící buňky v Evropské unii mohou být, včetně České republiky. A vzhledem k tomu, jak vnímám ten laxní přístup našeho ministerstva vnitra, tak. Jde z toho opravdu, opravdu strach a nepůsobí to na mě dobrým dojmem. A vzhledem k tomu, že v západní Evropě, na západ od nás, tam jsou daleko větší skupinky, můžeme se skutečně setkat s tím, že tady bude další Charlie Hebdo a bude to pokračovat v podstatě dalšími teroristickými útoky, protože jak si s tím jídlem roste chuť a v případě, že velmi dobře zorganizovaný útok na Izrael z hlediska tedy teroristické organizace Hamas byl úspěšný z jejich pohledu, tak ono je to může posílit a mohou začít páchat ty teroristické útoky i v Evropě, samozřejmě bohužel i včetně České republiky. A to je pro mě tedy obrovské varování, obrovské varování. Poslední dotaz, co se týče toho, tak krátko já jsem měl za to, že tajná služba Izraelská Mossad patří k nejlepším na světě. Údajně překonává ještě druhou nejlepší, to je ta ruská tajná služba. Ale pak jsem se dozvěděl z informace z, přímo z Izraele, že už to, nebo zprostředkovaně, že už ten Hezbalá, teda pardon, ten Mossad, že už není tak perfektní a dokonce, že se tam, a objevilo se to i na Facebooku, že Mossad si v podstatě objednal toto teroristické přepadení Izraele. Takže, je do, protože to je nachytaný tajný služby jsou na, na švestkách, protože oni vůbec netušili, že se na ně chystají ty palestinci. No, vzhledem k tomu, co jsem zachytil v médiích, tedy že premiér Netanyahu se, se vyjádřil k tomu, že skutečně se to musí vyšetřit, proč takovýmto fatálním způsobem selhala ta ochrana Izraele a, a, tak dále, a tak dále. Takže já doufám, že z toho bude nějaký výstup. Zatím si myslím, že je předčasné o tom nějakým způsobem spekulovat, Proč mi to nevíme. Reálně nevíme, co, co, jak si tomu předcházelo a co bude následovat. Nicméně předpokládám, že pokud se někde objeví nějaké informace další, takže se to bude dopřesňovat a i doufám, že dojde k nějakému vyšetření, co se týká ze strany izraelské vlády. Oni přijali nějaká opatření v současné době, s tím, že se nebudou přijímat, kromě toho válečného stavu a tady těch věcí, že se nebudou přijímat žádné další zákony. Takže uvidíme, ale určitě si myslím, že tam dojde k nějakému vyšetřování a vysoce pravděpodobně tam mohou padat i hlavy. A víš, co je ještě zajímavé? Já jsem se dočetl tady u nás, samozřejmě z volně dostupných zdrojů, že po světě se konají demonstrace demonstrace na podporu Palestíny, protože tvrdí, že Izrael tam neoprávněně zabíral území v tom pásmu Gaza, e, palestinské území, buldozery, bourali jejich příbítky a stavěl tam kibuce. E, na druhé straně jsou zase demonstranti, kteří protestují na podporu Izraele, protože tvrdí, že to je, že to je přirozená hráz proti rozpínavosti e, toho, té ideologie muslimů nebo islámské ideologie, která je velmi agresivní. Ale co mě zarazilo, a to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš. V daleké Austrálii, to jsem se došetl dneska, byla demonstrace asi pětitisícová na podporu, podporu toho Hamásu, tedy Palestinců. A tam policie nezasahovala. Ale byla tam vedle toho Demonstrace asi dvou tisíc lidí, pravděpodobně Židů, kteří, pro, kteří demonstrovali na podporu Izraele a právě mezi nimi policie zatýkala a odvážela demonstranty z nějakých různých vymyšlených příčin. Já si to nedokážu vysvětlit, když Austrálie patří do Commonwealthu a Britové v podstatě tam rozhodli o vzniku Izraele v tom, tom poté válce. Takže mi to nedává jaksi smysl. Jak to vidíš ty, prosím tě? No, mě osobně to nedává taky smysl, ale co se týká těch covidových opatřeních a nějakého směřování Austrálie za doby covidu, tak já už se v podstatě v Austrálii nedivím téměř ničemu, protože. Tam byly, tam byly, nastaveny takové drakonické sankce, takové drakonické zákony, že, že já se začínám o sud Austrálie poněkud obávat. Jinak co se týká těch demonstrací, ať se to týká v Evropské unii nebo někde jinde na podporu Hamásu nebo, nebo někoho jiného, je to strašně nebezpečný precedens, včetně toho, že Evropská unie financuje v podstatě Palestinu a ano, ano. nějaké. A samozřejmě od Palestiny můžou získávat finanční prostředky organizace, jako je Hamas a další teroristické organizace, ať se jedná o Al-Qaidu nebo, nebo Islámský stát. V podstatě tady v tom jsou asi ty teroristické organizace zajedno a oni by velice rádi zničili stát Izrael. Naopak Česká republika má velice dobré vztahy už roku, od roku 1948 s Izraelem. Myslím si, že od té doby ta spolupráce s Izraelem byla velmi, velmi dobrá. A dá se říci, že tento konflikt, který je zase proti, proti jaksi, Izraelcům nebo proti celkově, Ono to, ono to navazuje v podstatě ještě na tu druhou světovou válku, a opět se to zase obrací, a já z toho mám skutečně velice velice špatný pocit: zase se zabíjejí lidi a bohužel ti členové té teroristické organizace to dělají, to jsou naprostá zvěrstva, to se nedá popisovat, už jenom podle těch záběrů, které jsme viděli ano, ano. na sociálních sítích. A mně se to strašně příčí zrovna tak, jako válka na Ukrajině, tak se mi příčí i tato válka. Takže já jenom doufám, že to nebude mít tak dlouhé trvání, jak to má na Ukrajině ten konflikt a doufám, že se to podaří vyřešit opravdu velmi, velmi rychle, podobně, jak se to již v Izraeli řešilo v minulosti. Máš pravdu a ještě jedna, jedna věc, věci jsem si všimnul, navazuju na to, co jsi říkal že tam byl supermarket, ale to byl hyper supermarket v Afganistánu, kde američani zanechali zbraně za miliardy dolarů. A my se můžeme jenom domnívat, jestli to byl úmysl, nebo tak rychle utíkali. A protože já jsem na těch, a na druhou stranu jsem se zaslechl takové, takové zvěsti, že prý to vyhovuje Putinovi. Ale já, když jsem viděl ta videa, které ten, ten, ten Hamas sám zveřejňuje, tak já jsem tam nikde neviděl Kalašníkovi, ale ve všech rukách těch, těch Palestinců byly americké pušky. No, já ti můžu říct konkrétně jaký, protože já ji mám doma, taky jsem držitelem zbrojního průkazu, takže M4 karabina tu mám taky, mm -hmm. kde mám jsem naprosto legálně, tak si na nákupní povolení. Mám to na sportovní střelbu, samozřejmě v ráži malorážka, protože tam, tam se teda střílí jakoby na terč a nepotřebuješ, aby to mělo nějakou obrovskou sílu, ale ta zbraň na venek vypadá úplně stejně. Takže vzhledem k tomu, že tam jsou různí výrobci u M4 karabiny, to může dělat Colt, může to dělat dalších, dalších spoustu výrobců po světě, ale dá se očekávat, že skutečně to je z produkce amerických zbrojovek, a kladu si otázku, odkud se to tam dostalo. Samozřejmě, mohlo se to tam dostat z Afganistánu. Spousta zbraní byla dodána na Ukrajinu. A říkám, pokud se, pokud se moje černé předpoklady nějakým způsobem naplnily, tak je to jenom, jenom další potvrzení toho, co jsme říkali již před rokem. A bohužel na to tentokrát doplácí e, náš velmi e, dobrý přítel Izrael. Takže bohužel, bohužel. K tomu, tomu není skutečně už e, co více dodat, protože mě to nesmírně mrzí, že se opět někde ve světě zabíjejí lidé. No a já jsem se zase dneska, dneska dozvěděl, měl jsem poměrně dlouhý telefonát a dozvěděl jsem se, že tam dokonce ten, ten, ten Hamás vlastní raketomety, které byly dodávány jako vojenská pomoc Ukrajině, a tam se nikdy nedostali vůbec do té frontové linie, ale rovnou se to překládalo a pozdělo se to někam jinam, za, že se to zakšeftovalo. Takže tohleto se hovoří v Izraeli mezi lidmi. Jo? Takže tam už nikdo nepochybuje, že byl ten Hamas vyzbrojen z velké části z Afganistánu, což jsou souvěrci, a z té druhé části i se zakšeftovaných zbraní z Ukrajiny. A ti, ti přeprodejci na tom vydělali ohromné peníze. Kdyby to tak bylo, tak stoprocentně, a já si velice dobře pamatuju, a vyšli k dokonce na to články i na IDNESu a na seznamu, že v podstatě Izrael chtěl dodávat pouze humanitární pomoc a celý západní svět ho kritizoval, aj, že nechce aj, na Ukrajinu dodávat zbraně. Tak pod dojmem těchto událostí, které nyní probíhají a proběhly, člověk se Izraelcům ani nemohl divit, přes. protože oni možná předpokládali, že se něco takového stane. A dokonce ty letadla, které létaly potom jaksi, já nevím, někdy od března nebo od dubna toho loňského roku do i Avivu, tak ty línky měly změněny trasy, měly změněny letové, letové hladiny, mm -hmm. protože se předpokládalo, že některé z těchto sofistikovaných zbraní, kdy z ruky můžeš odpálit prostě na letící letadlo a se střelíš ho, tak tam skutečně se měnily i pro ty letadla tady ty parametry, aby nebyly těmito zbraněni, zbraněmi sestřeleny. Takže, takže já si osobně myslím, že izraelské tajné služby tady to už mohly nějakým způsobem už tehdy predikovat a ten letecký provoz se tomu, se tomu pouze přizpůsobil, ten civilní letecký provoz. Takže takže oni ty věci do souvislostí zapadnou teprve po nějaké době. A teprve potom se to vyjasní. A zejména tehdy, když ta pravda se stává neudržitelnou, tak v tom finále se to nakonec potvrdí z několika zdrojů. Takže já doufám, že se tu pravdu dozvíme. Pravděpodobně to mohou říct i ty izraelské tajné služby. Později, až se ukončí konflikt, tak doufám, že že ty jednotlivé věci, které bude možné zveřejnit, takže budou zveřejněny. Tak jdeme na otázky. Dobrý večer. V pořadu na Svobodném rádu jsem slyšel od slovenského politika, já dodávám, byl to Petr Marček, že Slováci budou používat paralelní sčítání kvůli možným manipulacím. Můžete vysvětlit to, co šlo, snad bychom se mohli inspirovat, píše Pepa sostravy. Takže odpovím, protože Radeko ten o tom neví. To bylo v pořadu s Petrem Mančekem. Oni se obávali, Slováci, že by mohlo dojít k manipulaci, jak se, jak, jako těm volebním výsledkům. A tak ty všechny hlavní strany dodávaly své, své, členy a příznivce do těch volebních komisí, které si ofocovaly ve vš... Pan Maršek říkal, že mají v 95% těch volebních místností lidi, kteří si ty výsledky sčítání ofocovali. Pak se to přeposílalo někam do nějakého úsedí, kde se to sečítalo a zkontrovali podle oficiálních výsledků. Já nevím, jak to tento to paralelní sčítání, co dělali ty členové těch komisí, jak se e, projevilo v tom celkovém, jestli to, jestli to souhlasilo nebo nesouhlasilo, to nevím, to se dovím později, protože to trvá nějakou chvíli. Takže to je, to je jak na tu vaši otázku na tom paralelní sčítání. A teďka už otázka na tebe. Dobrý večer. Ještě něco. Včera na Ínesu e se psalo, že skončily nákupy v Polsku. Vláda zařídila, že budou na hranicích celnici prohledávat auta a kontrolovat, co kdo nakoupil. Dnes už to ale z IDNesu e zmizelo, už to tam není. Píše Pepa z Ostravy. Tak víš o tom něco radku. No, osobně o tom nevím, ale dá se říci, že ti lidé, kteří si tam jezdí, tedy pro cigarety a, a tak dále, tak tam se mohou kontrolovat, <laughs> protože u těch, u těch věcí, kde je opravdu obrovská spotřební daň, ať se jedná o alkohol nebo o cigarety, tak tam je dovoleno nějaké množství. Tak je možné, že celní zpráva přistoupila k nějakým kontrolám na poput fialové vlády, protože těmto je samozřejmě trnem foků, ale ten volný pohyb osob a zboží nemohou v Schengenu žádným způsobem, žádným způsobem nějak narušit, protože se jedná o občany Evropské unie, nikoli o migranty někde z Blízkého východu. Tak já si myslím, že tam je limit možná ten karton cigaret na osobu, ale to bych, to bych kecal, já nekouřím, takže to nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit, ale, ale, je možné, že Fialová vláda se tímto způsobem snaží těmi zaplacenými zprávami nějakým způsobem ovlivnit to, jestli ti občani si tam půjdou nakoupit a, nebo ne. navíc, já nevím, jestli to víš, Vladimíre, ale tato vláda si přes ministra vnitra Rakušana zařídila za 1,40 milionů korun daňových poplatníků takovou reklamu pro to, jak oni to dělají dobře Náno, a popěří to do podzimu příštího roku, mm, to znamená do podzimu roku 2024, než budou krajské volby. Mm. Bude to překrývat samozřejmě i ty eurovolby, takže Místo, aby ta vláda to skutečně dělala dobře, aby to lidi poznali na svých peněženkách, tak oni na to budou dělat reklamní kampaně. Neuvěřitelná záležitost. Neuvěřitelná. Navíc jsem se dočetl na našem mainstreamu, že se na rozdíl od covidové doby, to znamená, kdy nás teda sešněrovali jak ve vězení za covidu, tak ve srovnání s dobou covidu, Nyní za doby vlády pětikolky poklesly tržby v obchodech o 7% a ten trend pokračuje, takže obchodníci už začínají tlouct na poplach. Protože lidi nemají peníze a pokles o 7% ve všech těch obchodech, to už je pro státní rozpočet na, na DPH pěkný balík. Takže... Tomáš? to je, to, to, co, co na to říkáš, na tohle o 7% to pokleslo, to je, to je sdělení těch nějakých těch, tě asociátů těch obchodníků, těch velkých. Určitě, já jsem tu zprávu zachytil taky, máš pravdu, myslím si, že částečně to těmi nákupy v zahraničí, protože ty čeští občané vozí ty peníze do zahraničí ano. z toho důvodu, že tady prostě fialová vláda dělá proinflační kroky, zvyšuje dokonce na kojenecké e, záležitosti, na, na, věci, které jsou nutné pro výchovu dětí a tak dále, tak zvyšuje DPH, ať se jedná o kojeneckou vodu. No, a sociální vláda, prostě já to jinak ani nemůžu říct. A no, předpokládám, no. že ty peníze končí v podstatě v Polsku, mm. v Německu, v Rakousku. Je to tak. Další dotaz, velice zajímavý. Dobrý večer, chci se zeptat pana Kotena, jestli se řeší ve sněmovně, tedy na výboru pro bezpečnost, nebezpečí migrace ukrajinských běženců, tady napsáno ekonomických migrantů z Polska a ze Slovenska k nám. V Polsku mají pro příští rok skončit téměř všechny podpory a na Slovensku budou třídit tyto migranty na to, zda jsou ze zóny bojů a pokud ne, tak jim skončí veškeré podpory taky pak by se všichni snažili dostat zřejmě k nám. Já dodávám, protože u nás ty podpory jsou v neomezené míře odsouhlaseny touhletou protilidovou vládou až do konce roku 2024. Tak to už není pravda, protože ve sněmovně už je další sněmovní tisk, který je Lex Ukrajina 6, no. kde se to prodlužuje dokonce až do března 2025. Tak ještě navíc. No, takže, nemáte... takže. Pro nás je to nepřijatelná situace. Ta pomoc není adresná, hmm. je to plošná pomoc. Jak ODS vždycky říkala, pouze jednotlivým lidem, ať se jednalo o české občany, když měli dostat nějakou pomoc od státu, tak říkali jedni adresně, žádná plošná podpora. Tak my na to jenom navážeme a říkáme to samé i pro občany z Ukrajiny, protože není přece možné, aby tady z Lvova byly rodiny na sociálních dávkách, když v Lvově se nebojuje, jezdí tam různí politici se prostě schůzovat a tak dále, a nebo tady z těch příhraničních oblastí se Slovenskem, tak aby byly tady u nás na podpoře. Já k tomu doplním pár, pár čísel. Před konfliktem na Ukrajině v České republice pracovalo 160 tisíc Ukrajinců. V současné době je tady 100 tisíc Ukrajinců, kteří pracují, to znamená, já to vnímám, minus 60 tisíc těch, kteří tedy pracují. To je ad jedna. Ad dva. Za poslední měsíc, ve chvíli, kdy Polsko začalo osekávat nějakým způsobem podporu a chtělo, aby si splnili Ukrajinci svoji branou povinnost, ano, ano. protože samozřejmě ty povolávací rozkazy a jak Jaksi ta korupce v tom, že si tam kupovali zdravotní posudky, že jsou nespůsobilí, tak zavinili, že tady jsou lidé, kteří by měli bránit svoji vlast, tedy Ukrajinu. A představ si to, že za pouze za měsíc září, mezi měsíčně, mm -hmm. z, z 342 tisíc, se zvedl počet Ukrajinců na 371 tisíc. Takže přesně to, co já jsem říkal panu Rakušanovi na výboru pro bezpečnost minulý měsíc, hmm. tak přesně to se naplnilo. Říkal jsem, že v případě, že v okolních státech, a on říkal, že tedy, a pan ministr spravedlnosti Blažek říkal, že na to nemáme jaksi zákonné principy v našich zákonech, abychom je vydali, tak přesně tak, jak jsme to říkali, že se to stane, tak se, tak to, se to skutečně stalo. Mm -hmm. Protože meziměsíčně plus 30 tisíc nárůst. Přírůst. Ano, ano. Už, protože Dám, si, pol, polská vláda Andřeje Dudy přislíbila žádosti Volodomíra Zelenského, který chtěl na státech těch, které ho podporují, aby, aby, posílali ty, ty svý mladý kluky v braném věku zpátky na Ukrajinu na přeskum zdravotního stavu, protože ta korupce byla tak veliká, že už většinu těch komisařů zdravotních pro korupci vyházeli a jeden z těch komisařů si tam vydělal v přepočtu za tohle to prý asi půl, půl druhého milionu dolarů za celou tu dobu toho konfliktu, co vybral peníze a měl tam taxu asi od pěti až do 15 tisíc dolarů. jo, Takže Poláci řekli, že je budou posílat, takže utíkají k nám, protože my je posílat nebudeme. A nejenom takový, co říkáš tomu, že Švýcarsko už loni. V únoru, 28. února, tedy rok po tém konfliktu, tak už přestalo vyplácet ukrajinským běžencům jakékoliv podpory, pokud do, do Švýcarska, a oni na rozdíl od nás to přesně zaznamenávali, přijížděli drahými vozy. Jo. No, tak má to, má to samozřejmě logiku, protože jestli někdo přijede G-čkovým Mercedesem a nebo dalšími automobily, které jsou miliona a půl plus, tak je, samozřejmě, nebo je naprosto zřejmé, že ta rodina není absolutně špatně situována. A v případě, že ten vůz by prodali, tak mají na živobytí na několik let, takže, takže to si myslím, že byl naprosto jednoznačný. Jednoznačný vzkaz pro ty lidi, kteří, kteří teda přijeli tímto způsobem. A představ si, že v tom novém Lex Ukrajina je ještě takzvaný asistovaný návrat. Tedy jinak řečeno, ta vláda říká, že už se mohou vracet a my jim s tím ještě pomůžeme. A pro mě to znamená jednu jedinou věc. V případě, že už jsme tam dali ten asistovaný návrat, nebo ta vláda tam dala asistovaný návrat, tak už vlastně říká, že se mohou vracet. To znamená. Ten důvod, vlastně, proč jsou tady, a já to samozřejmě říkám i podle toho, že oni tam jezdili na prázdniny, na dovolenou ano, do, ano. na Ukrajinu, tak v podstatě ty důvody, zejména v těch oblastech, kde tedy nejsou ruské vojska zakopány, ale v těch vzdálených, zejména u té slovenské hranice. A já, když se podívám na tu mapu okresů Ukrajiny, tak tady v České republice, ať už to jsou dálnice nebo v těch městech, ať je to, ať je to Jihlava, ať je to, ať je to tady Praha nebo, nebo ty větší města, tak já tam skutečně vidím ty AO, AE, a prostě to jsou všechno okresy tady odtud, jakoby z té levé části mapy, tedy, tedy ta oblast, která je přimknutá k tomu, za, k tomu východnímu Slovensku. To znamená západ, západ, kompletní západ Ukrajiny. Takže, a tam se nebojuje. No, jako úplně, úplně mi to nepřipadá ani podle, podle, těch zpráv, které jsou tedy z Ukrajiny momentálně aktuální. Tam se bojuje teda na nějaké té linii styku za řekou Dněpr, ale ale jak si směrem, směrem sem, to nějak jako úplně nevypadá. No. Takže, takže, my, my to skutečně nemůžeme podpořit v této podobě. V případě, že by tam byla adresná pomoc opravdu lidem, kteří jsou z těch postižených oblastí, samozřejmě ano, ano, ale nikoli v plošná. Plošná pomoc to, to, už opravdu ne a už vůbec ne do roku 2025. No a další věc jsem se dozvěděl, že Ukrajinci s těma drahýma autama houfně je přihlašují na české značky, aby nebylo poznat, že jsou z Ukrajiny. Jo, takže tím pádem se vůbec neví, že v tom autě s českými značkami, tom drahým nějakým velikým SUVčku za dva miliony a pluješ, tak že to jede Ukrajinec, protože to má českou značku. Já jsem hned na začátku konfliktu říkal, že ta vozidla za prvé nemají povinné ručení, za druhé nemají technickou, protože, protože na Ukrajině není potřebná technická. Nicméně v případě, že si ukrajinské auto přihlásí na české značky, dobře OK, ale musí projít technickou a evidenční prohlídkou, že to vozidlo nebylo zcizeno někde a neprochází databázem a to je první dobrá zpráva. Hmm, Druhá a... dobrá zpráva, že začnou platit povinné ručení v České republice no, ano. a za třetí budou v nějaké databázi e, vozidel, e, kdy tedy policisté budou moci vybírat za nesprávné parkování a za další přestupky jízdu na červenou, jízdu vysokou rychlostí a tak dále, tak budou moci vybírat jaksi ty, ty pokuty, protože český občan, pokud ty musí platit, jinak tam samozřejmě jsou sankce. Ale ta ukrajinská vozidla tady měly v podstatě dvouletou, téměř dvouletou benevolenci. No ano, přesně. Se, tak. To si myslím, že ještě, aby ty škody hradila Česká kancelář pojistitelů a nám se tady zvedlo v České republice potom na základě toho povinné ručení, to opravdu nebyla dobrá cesta. My jsme také říkali, že by měla být zavedena jakási evidence vozidel s ukrajinskou spz tady v České republice. To se téměř. Po roce a půl podařilo s tím, že oni mají povinnost do konce letošního roku ta svá vozidla nahlásit do té evidence. Hmm. Je to možné, že díky tomu právě to přihlašují na české SPZ, -ky. nicméně z té evidence už se stejně nedostanou. Takže buď to budou v evidenci v České republice ukrajinských vozidel, anebo budou v té české stávající evidenci, když si to teda přehlásí na ty české značky. Ale už není možné, aby ta auta nejezdily na technické kontroly a aby se za ně neplatilo povinné ručení. Ano, já jsem se dočetl. Velký, že Ukrajinec naboural autem z, ze své viny, tedy ukrajinské viny, českého občana v Praze to bylo. Škoda tam se vyšplhala značně na 90 tisíc korun na tom jeho vozidle a měl ten člověk, popisovali to někdy na Facebooku, ohromné problémy, problémy to vůbec dostat zaplacené, protože pojišťovna se bránila tím, že vin, viník byl Ukrajinec a ty ne, neplatějí po, povinné ručení tady, takže to nemají z čeho zaplatit. Takže potom se to táhlo, táhlo a pak tam ta asociace těch jistitelů pojistného, nebo jak se to jmenuje, tak jim částečně tu nehodu uhradila, ale stejně museli snad třetinu dopláce ze svého. Je to, je to, skutečně problém, ale e, nerad to říkám, je to jak v tom Jáchyme do to dostroje, ale každému jsem to tady na té židli říkal. A říkal jsem to i ministrovi vnitra Rakušanovi e, už v březnu 2022. Hmm. E, všichni na mě koukali e, jak v rány, doslova do písmene, jako co to tam, co to tam melu, jako jo, ale všechno se naplnilo, všechno se naplnilo, bohužel. Je to tak. Tak další SMS. -ka. Dobrý večer. Agent Pávek prohlásil, že jednat o míru znamená na Ukrajině přijmout ruské, tedy realistické řešení. Asi se podřekl chytrák, když tam řekl realistické. Kdo chce válčit? Asi se podřekl chytrák, kdo chce válčit. Na protiproudu dnes pan Štěpán hovoří o tom, jak nás má banda Fialového slizu zničit a jak už měli za své zločiny sedět. Pane Kotene, plánuje SPD demonstraci, besedu a podobně v Brně? Děkuji za vaši práci, kéž SPD posílí a spojí se s dalšími vlastenci. Kéž by tato vládnoucí svoloč padla a byla důkladně potrestána pryč z chapadel Evropské unie a USA. Zdravím vás, vaše volička Blanka T. z Brna. Tak. My, jsme, my jsme dělali v letošním roce, i v tom loňském roce jsme dělali, myslím si, že v Brně to bylo dokonce na zelňáku nebo na zelném trhu, jak se to jak se tomu ano, tam říká. Ano, ano. A ty besedy v podstatě probíhají ve všech okresních městech v každém kraji. Já předpokládám, že nějaké besedy určitě ještě na Jižní Moravě budou probíhat. Vždycky se dívejte na Facebookové stránky SPD toho určitého kraje, kde jsou vždycky bannery na to, kde je demonstrace, kde, kde, kde jsou besedy a samozřejmě i na profilu. Tomia Okamury, jsou vždycky tady ty aktuality, anebo na webu SPD jsou tady ty aktuality vždycky zveřejňovány. Takže to je, to je celkem jednoduchý návod, jakým způsobem, jakým způsobem to zjistíte. My, my, těch akcí pořádáme skutečně, skutečně hodně. Musím říct, že minulý týden jsem v podstatě najezdil mezi CNN Prima News, Mostem na Vysočině, velkým meziříčím a tak dále, téměř 2000 km. Je to, je to opravdu náročná práce, já vždycky to mi obdivuju, kam jezdí vždycky ještě o víkendech za lidmi, aby se pobavil z voliči. A budeme to dělat i nadále, aby jsme vám mohli být na blízku aby jsme mohli svoje názory prezentovat, protože ta prezentace, jak nás prezentují ty mainstreamová média, jakým způsobem nás nálepkují a tak dále, my jsme to viděli i na tom Slovensku, to bylo jak přeskopírák. A dneska bylo celkem humorné vystoupení, že z toho odbočím. My musíme přesvědčovat lidi. No a dneska mimo jiný nálepkoval pan Michálek ve svém projevu ve sněmovně v poslanecké pana Orbána, že vlastně na tom, nebo v tom Maďarsku, že mají totalitu. Já jsem si to video vystřih, dal jsem ho na sociální síť, na můj profil. Aha, bylo to velmi vtipný, protože mě to zvedlo skutečně ze židle. Někdo, kdo má čtyři poslance a kdyby nebyl v koalici, tak nemá ani ty dvě, tři procenta. Tak, tak kritizuje kritizuje Viktora Orbána, který ve volbách, v demokratických volbách v Maďarsku získal 53% hlasů voličů. A on ty voliče bude označovat jako, že jsou hloupí, nebo že volili Fides a že Orbán je totalita. No tak byla to podle mě demokratická volba a ty voliči si zvolili nejlépe, jak asi mohli. Takže takže skutečně ta demokracie, když tam nevyhraje progresivní Slovensko zase na Slovensku, tak je to taky špatně pirátský, eh, protože pan Michálek by rád, kdyby tam zvítězilo, že jo? ale to jsou, eh, to jsou, v podstatě jenom jejich, eh, jejich nějaký, <laughs> nějaký přání, ale přece demokracie je o tom, že Slováci nebo Maďaři si to přáli jinak a taky si to tak zvolili. Tak proč to pro boha kritizuje? Že to kritizuje Evropská unie? No, to jsme se teda dostali do situace. Jinak, pan Michálek, když slyší jméno Michálek, tak si řeknu: Tak tohle toho duševního giganta poslouchat nebudu, protože já jsem ho už slyšel několikrát v jeho projevech říkat a projevit se jako naprostý ignorant, který nezná nic a ještě se tváří, jako že je, že je to mudrlan světa. Jo, takže pana Michálka já zásadně neberu. Ale teď tomu, co vemu, tak to je telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Tady pár oba e, Já, já, já My vás špatně slyšíme, velmi špatně. E, už mě slyšíte? Teďka se to začalo. Ano, ano. Tak. E, já jsem včera poslouchal takový pořád, kde pan Žirinov předpověděl v 99, v 99. předpověděl válku na Ukrajině a válku na Blízkém východě, což je momentálně tato situace. A teďka byly, před podpisem nějakou dohodu ze Saudskou Arábií právě Židí, jako ten Izrael, a někomu, já si myslím, že se to nikomu nehodilo do krámu, tyhle věci. A tenkrát v 99. i Žirinovský řekl, že do války bude, se, Amerika bude chtít zatáhnout Irán. A jestli tohle to, uh, podle toho, co on tenkrát řekl, tak tohle všechno se teď naplňuje a že třetí světová válka může přijít i odtamtud, protože Irán je jaderná velmoc, že jo? A to jsou Araby a to je průser v podstatě. Tak jo, čas se nám krátí. Děkujeme za telefonovat. Za telefonovat. Poslouchejte v opověď, Taky poslouchejte opět v rádiu, pana Kotená, no? Já jsem to, já jsem to zachytil. Já jsem to zachytil, Děkuju za otázku. Já jsem to zachytil taky. Tady ty informace, které proběhly veřejným prostorem, tak uh, jsem se tomu jaksi také podivil. Nicméně to, že by se... Uh, nebo takhle. To, že by měl uh, Petrodolar být ohrožen nějakou jinou měnou, ať už nějakým konvertibilním juanem, anebo v rámci BRICSu, že by se obchodovala ropa v jiné měně, tak to je pro Ameriku skutečně nepředstavitelná záležitost. A já si vždycky říkám, sleduj cestu peněz a pak zjistíš, komu to je, je ku prospěchu. Takže to si myslím, že je poměrně, poměrně jednoznačná odpověď k tomu, Abyste si, abyste si mohl potvrdit nebo vyvrátit ta, ta jednotlivá jak zadání, jak ten svět má fungovat. A bohužel, pokud se něco z toho, co bylo predikováno panem Žirinovským, což z mého pohledu byl celkem extrémista, a to my jsme taky nálepkovaní, já nerad nálepkuju, ale ty jeho názory byly skutečně extrémní. A jak vidíme, tak bohužel i extrémní názory se mohou, mohou jaksi zmotnit. Já, já bych to dát, dál už bych to nerozváděl, protože skutečně ten čas už se zkrátil natolik, že, že vlastně už máme, máme 21 hodin, ale jak vidíme, tak i bláznivé, bláznivé predikce se mohou naplnit. Tak řekl na závěr dnešního pořadu Radek Koten. Radku, díky, že jsi si na nás udělal a na naše posluchače čas. Omlouvám se všem posluchačům, který posílali sms a na všechny se nedostalo. Ono to také po každé, protože to bychom tady museli být ještě o hodinu déle. No a za nějaký čas se zase ozvu a abychom si takhle popovídali jako dneska, no? Já moc strašně děkuji za pozvání Vladimíre, budu se zase těšit posluchači Svobodného rádia někdy naslyšenou a a jsem tady s vámi skutečně rád. Fakt mě to baví. Děkuju. Nás taky. Díky moc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra to bude tady na svobodném výsledáči ve studiu Beta naprosto jiné kafe. Budeme se bavit s biskupy Byzantského patriarchátu o pátém, pátém přikázání desatera. A bude to velmi aktuální, protože to páté přikázání z ní nezabiješ. Takže se budeme bavit o tom zabíjení a nezabíjení a tak dále. To bude zítra od 19 hodin. Já se s váma taky loučím a přeji dobrou noc.